Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u dílu s číslem 28 ze série Borderlands. Ty jo, to už je taky dílů. A já jsem se podíval konečně na to, kde by měl být ten skútr. Počkej. No jasně. A skútr není tenhle. Je to tenhle. Já myslím, že někde dál. Dobře, takže my ho měli toho Jantara celou dobu také před sebou. Když jsme se portli sem do Havenu, já jsem totiž koukal na mapu nějak a on mě to ukazoval, že má být někde tady. Ale on to je tenhle ten Jantar, který jezdí s těma autama nebo opravuje. Každopádně, dostal jsem chuť na potápění, jo. No, když si myslíš. Každopádně tohohle toho Jantara máme už nalezenýho a jdeme teda Teacher's Landing, tam jsme byli, že jo, tam jsme dělali ty, tam jsme chytali ryby minule, že jo. Jo, a jdeme tam asi. A jak je to, to jmenuje? Treacher's Landing? Ok, jo, tak se tam zkusíme podívat. Tak. Jo, mělo by to být ono. Ty jo, už jsem se plus minus naučil používat porty. Jo, fajn, jsme tady. Takže si to tady zase vykosíme, plus minus jako minule. Bohužel se furt nám opakuje teď stejná mapa, ale dneska, když to půjde rychle, tak můžeme stihnout všechny tři úkoly, které tady vlastně máme pro všechny. Kill them all, jasně, jdu na ně. Jdu na ně, jdu je zabít všechny. Jo, počkej, já mám vlastně zase, jaký to jsou granáty, jasně. Já jsem tady vlastně minule hlil granáty jak Jantar. Ale ty jsi to dostal, ale to je fajn. Tohle náboje nepotřebuju. Počkej, nemám nějakou novou, tuhle tu nemám moc novou. Ty bláho, taky bych nemusel stát vedle. Dobře. Za prvý Bloodwingu, hraj si, za druhý ty už si nehraj. Tak. Skřínky, tady bývají aspoň ty. Jo, to je pro berserkra klasa, takže to nepotřebuju. Jeden mrtvej, další mrtvej. No tak. No proto. No proto. Granát, ten se hodí. Tohle nepoužívám. Teď kolem plus minus. Tohle mám lepší. Snipa, dobře. No tak dobře. Použijeme tuto zbraň, páč mi se s ní dlouho nestříleli. Jo, to, já jsem se jen kontroloval, jako jestli to jsem na té mapě, kterou jsem tak nějak myslel. Ta-ta-ta-ta-da. No jasně, tady byly ty. Granáty. Potopit tohleto, potopit tamhleto, potopit tohleto. Takže my budeme potápět tamhle ty loďky. Ne. Je to něco až hodně daleko, tak to jsem teda zvědavý, co tady vlastně... Počkej, už jsem tady v tom. Jo, mimochodem, ta nesová mě zradila. Bandité mají novou zbraň, postavili si bitevní čluny, používají je k nájezdům podél celého pobřeží, to musí přestavit, vypisují obměnu, dalalalala. Jasně, takže tamhle vzadu... My někde měly být čluny, který my musíme rozstřílet. Nevím, jak to udělám, ale... Raketomet nemám totiž už. Tak třeba půjdu zničit sniperem. Ježišmarja, já jsem si vás tak nějak nevšiml, a to jste si asi všimli, že jo? Jasně, chlapí. Všechno bude v pohodě. Všechno je tu boží. Slyším tady nějaký magory. Jasně, ten to má spočítaný.
Ten taky. Kde jsou další? Tamhle vzadu bude, že jo, určitě. Ježiš, teď jsem se leknul tady ty vlajky. Bože. Teď to je slepý, ne? Tady ten, jasně. Nějaký štít. Moment. Ty to rozhodil mušku. No, jsem teda žádnou neměl, ale... Dobře, Blovingu, můj kluk. That's my boy. Tyhle lodičky to nejsou očividně, tyhle rybičky už máme vybraný. Baf. Mimochodem. Jo, granáty bych tam na vás taky mohl házet klidně. Nebyl bych vůbec žádný problém. Tak potřebuju, tohle bych si rád vzal. No, fakt fajn. Jeden dole. Tady ten dole bude taky dole za chvilku, pokud se trefím. No, tak prej ne. Dobře, tak já si to tady obejdu. Ne, počkej, kudy kam. Máme doprava, že jo? Nemachruj. Nepomůže ti to. A granáta. A z té bukry za šutrem. Což já jsem udal kritikál brokovnicí, jo. Takovejhle. To bylo docela... No tak. Moment. Jo, už to po mně kosí člun. Pamat. No jasně, tak to je tady. Moment, to je prej pro level 27, jasně, ale to se nesmíte nechat takhle zastřelit. Jasně, tam bych měl něco zničit asi. Cože, to jsem tam jenom zničil. Něco na motoru a ono se to potopilo, každopádně to jde potopit jednoduše teda v tom případě. Což je dobře, jako na druhou stranu, protože se s tím nebudu muset nějak extra crcat. Tam, tarap, tam. Doufám, že ho to vysálo. Nevysálo, ale už to. Ale tady ta lodička už je teda potopená, tamhle... Kde jsou další? Jasně, tamhle plus minus u toho mola, to jsem čekal. Tady ta zbraň je lepší, jo. Než tohle. No je no, ale je pomalejší. Ale já ji schválně vyzkouším. Ten samopal jsem dlouho neměl v ruce, tenhle. A my jsme s ním hrávali přece na začátku. Ten není špatný. Když je dobrý, tak je dobrý. Když je špatný, tak je hoď špatný. Ale my chceme ten dobrý, že ano. Každopádně, já si tady prohlídnu ještě tamhle dole jednu bedinku. Tři teda. Tři skřínky, ne bedinky. A jdeme na to, jdeme tam na ty lodě. Tady to zaměřování, jak má dvojitý. Hej, hej, hej. A to, že má dvojitý, neznamená, že má lepší. Tak, tam vzadu... jich pár bylo. Předtím, sejvni to. Jasně, to je nevýhoda, tohle číslo jedna. Dobře. Tadle to je prostě lepší. Návem si granáta, návem si Bloodwinga. Jasně, a Bloodwing musí zrovna zabít toho, který má nejmín životů. Aspoň někoho. Neběhal bych proti mě, když na tebe mířím. Ale jak chceš, jak myslíš? Biokáda? Mám lepší. Tady se bude hodit brokáda. Určitě tam chceš stát? Abych řekl, že taky ne, no.
Ježiši. Jak můžeš řvát, když už nemáš čím, ty jo. Beru. Tady by měla být po levé straně ta loď. Hezky, pistolka. Kterou mám lepší. Nebudeš střílet, viď? Budeš. Nebudeš, haha. Hele jí. Tamhle ale vzadu má něco. U čeho se dá střelit? Tak ty běž, aha, je ti dělo. Ne, kašlu na tebe úplně, já tě obejdu. Já jsem chtěl střelit toho prcka. A ono mi to střelo dozadu. Co, tady nikdo není, nejsou nahoře? Tak jo, chlapi. Bloodwingu, hraj si. Že tam byl jeden, najdi si ho, hraj si. Amle. Fajn. Už neměl co ustřílet, protože když jsem tam Bloodwingovi ukázal, že tam je, tak jsem tak ho Bloodwingu dostal. Každopádně tady stačí tam střelit do motoru. A ona se rozpadne. A poslední až tamhle. No tak jo. Když už jsem tady, tak to tady vstřílim. Tak jo. Pokud tu ještě někdo je, tak ještě vysel granáty. Já už nemám granáty. Fajn, umřel. Ale granát, děkuju, další granát, děkuju. Ty jako kdyby to věděli, ty, že nemám granáty. Tady taky jeden je, to je fajn. Akorát by to chtělo zase nějaký výbušný, pořádný, silný. Protože tyhle difuzní jsou sice dobrý, ale to je tak všechno. Tak moment, tady nahoru se dá dostat, že jo. Musí se tam jít dá dostat, já tam viděl bednu. Tak, tak, tak. To jsem posledně nevybíral snad ani a tam je další. Tak mi ukažte, co tu pro mě máte za dárečky. Snipa, který ho mám lepší a tohle to mám taky lepší. Každopádně se to prodá, budou prachy. Schválně se tam doskočím. Jo, doskočím a jsem už, to je pohoda. Snipa. Mám lepší, najednou takových snajperek, ne, tyjo. Není tamhle vidět loď? Je tam vidět, hele, třeba jich dostanu odsaď. By bylo fajn, bych se tam nemusel... Ne, počkej, teď jsem jí ztratil. Tamhle, hele, schválně. A máte to. Kašlu na vás, jdu domů. Vracíme se do New Haven. Let's go back to New Haven. Nebo in, to je jedno. Granát beru, náboje do brokády beru, prachy beru, hele, injekce neberu, prachy beru. 931 000, to je hezký. No, já už si nic pořádně nekupuju, maximálně plus minus pár nábojů nebo lékárniček, ale zbraně v podstatě nekupuju, minimálně prostě. Taky něco najdu. Tak, tam doprava jít nemusím, tady to jenom projdu zpátky a... Je to, tento quest odevzdám a budeme v New Havenu. Já si skočím k teleportu. Portnem se do toho New Havenu. Ať se nezdržujeme nějakým cestováním. No a potom půjdeme hledat asi tenisovou. Tenisová šla na tenis. Možná. Každopádně tamhle se mi ještě líbí ty skřínky. Ty jsou prostě fakt dokonalý, ty musíme prostě otevřít. No jo, prašulky, aspoň to, a jsem byl. Fajn. A nějaký rakety jsem viděl jako za odezdání toho questu, tak nevím. Paparaparapap.
Prodáme pár blbostí. Prodat. Jo, tohle je pro berserkra a tohle je malý balíček, který taky prodám. Explozivní, jenom 58 a nějaký štít a jo, granáty jsem si chtěl koupit aspoň. Fajn. A jdeme do New Haven. Odezdáme questiáka. Seš. Počkej, tamhle vlevo. Nazdár, hele, tak už jsou potopený. A dostali jsme raketomet, který asi hned prodáme, protože to stejně nepoužíváme. Tímto skončili pobřeží nájezdy. Hele, a mimochodem, nechtěl bys mi dát ten raketomet předtím, na ten úkol. Což by bylo teda jako lepší. Jasně, takže ty mi teď budeš na Ečko říkat jenom nějaký historky, anebo nebudeš mluvit vůbec, že jo? Tak to je dobrý. Tak jo. A co si dáme za úkol teda? Crimson Feinstein, nebo něco takového, anebo tohle. Dald Headland. Najdeme si ten poklad. To by měl být jednoduchý úkol. Co tady máš? Ten sniper, já mám lepšího, ne? No jistě, mu jim dává 400 damage. Tak jo, tohle ti prodám. Ne, počkej. Fajn. A jdeme teda někam jinam. Tanisová je mrcha, která nás zradila, takže jdeme najít nějakou skrýž, která by se měla... Dalt Headland. Tak jo. Dal Headland. Tady. Ono tady koukat podle té mapy, která je, teda podle toho názvu, který je jakoby v tom obrázku té mapy, anebo ještě pod tím. Každopádně, tohle by měla být mapa, kde jsme se pohybovali někde za začátku. No jo. Jdeme si pro auto. Catch right. Tak, portem se za volantík a jedem. Tohle bude rychlej úkol, doufám. Najdeme skrýž, vybereme ji. Budou nějaký prašulky. Zase plus minus a... Pak půjdeme na tu tenisovou. Který dáme tenisákem do ksichtů. Čekaj, kvěčko, prej byl nějaký boost. Že bych to tady mohl skočit. Ne, tak prej ne, hele. A přitom to vypadalo tak nedějně. Počkej, to jsem se portnul až sem. 70 litrů za oživení, no to fakt děkuji. Dobře, takže už víme, že tam plus minus to... Najít skrýž? Co to je za blbost? To nejde, když jsem se kouknul na mapu. Jsem tu skrýž našel, jo, to je nějaká ptákovina, jít jsem tam jenom skočil mimo mapu. No, tak asi takhle se prej hledají skrýše v Borderlands. Nevím, kde to je, tak skočím mimo mapu, jo, tamhle to je, sakra, jsem mrtvej. Tam jsou nějaký paršeráci, parchantí. Jo, tady mi to našlo skrýš, jo. Jo, to bude jen tady pode mnou, jasně. Já jsem jí přeletěl totiž. To bude jen tady, že jo? No jasně. Prašulky, 300 peněz, to mi fakt stálo za to. Fajn. Tyjo, pár zbraní určitě, který ani jednu nebudu moc použít. Snipa, jenom 203, já mám 400. Tohle to mám taky lepší. Granáty jsem si teď kupoval. Takže fajn. Hezký jako zpestřeníčko. Každopádně už máme jenom jeden úkol. Hlavní úkol a jdeme si pro něj. No.
Jdeme si najít tu Tanisovou, takže potřebujeme teleport. Takže nechci obětovat dalších 70 tisíc, abych skočil a zabil se. A ona bude... Jedno, port, nem, jeden k portu. Jeden k teleportu zase. Je tamhle před náma. Pojitneme se, ale nechte mě bejt. A já nemám ani zájem se otáčet a zabít vás, protože mi za to nestojíte. Jantaří. Tak. Jejda. Halt. Tak fajn. A Tanisová mimochodem. Ještě by to chtělo teleport. Jo, je tady. To je fajn. Ta mrcha by měla být Crimson Fastness něco. Já to vůbec nevidím. Treškous ne, Old Haven ne. Crom's Canyon ne. Middle of Nowhere ne. Taky ne, taky ne. Pravděpodobně to. Ale Sledge Safe House, to je DLCčko. Tam se podíváme někdy. Ale tak já tam port nemám, to znamená, jestli tam projedeme asi. Ale počkej, tak já se portnu aspoň do New Havenu. To je dál odsaď. A pojedeme o tamtať, no. Protože jestli nás to bude hnát na novou mapu. A nebo jsem prostě jenom nevím kam se portnout. Dobře, potřebuji auto. Tak jedem. Prej tady doleva, takže pojedem sem doleva. Tady parchanti, co budete vylejzat, mi za to ani nestojíte. Roscommon West, tak to jsem mohl jít přesto, to nevadí. To nevadí! Tak jo. Pánové, pánové, pánové. Jasně, takže ještě máme dál nahoru. Já bych tak nějak věděl, u čeho je to blízko, že bych se portnul spíš tam a nemusel jsem se portovat také do New Havenu. Bych se portnul někam blíž, ale já to hod na mapě neměl. Tady doleva. Letáme nahoru. Tak. Tady doleva, furt doleva. Dáme přes most, jasně, a pojedeme doprava potom. Tak jo. Tanisová je pěkná mrcha, ona mě prejzradila, já ani nevím proč. To je trošku problém, když hrajete ty hry také rozkouskovaně jako já. Jednu, prostě, že to máte, těch hodně sérií je prostě kolikrát na škodu. Ideální by bylo prostě točit jednu hru a až ji dotočit, tak točit další. Protože pokud to takhle točíte rozkouskovaně jako já, tak se prostě potom ztrácíte jak v ovládání u některých her, tak v příběhu hlavně. Pokud nějaký ta hra má. Takže tady pojedeme zase po cestě a pojedeme ještě kousek dál. Tak jo. Pojedeme úplně na nějakou novou mapu, nebo ne? Mohli bychom. Tímto tady takhle budeme projíždět, tam pojedeme přes most, ten přes ten velký, jasně. Kluci, nezájem, hele. Nemám zájem na tom, abych vás přejížděl a ničil si tak lak na mém novém autě. No, prej lak, tam je na tom určitě letenský lak, který je hrubý, jak já nevím co. Hele, tady by měl být tamhle vlevo teleport. Někam jinam. Něco tady se zatřáslo. Salt Flats? Ježíš Maria, kdyby mi to ale ukázalo. Ne, to je Crimson Fastness, takže to já nevím. Salt Flats, to je, jak jsme tam na tomhle tom velkém rypadle ničili, nebo zabíjeli toho jednoho hnusáka, který měl mít kousek klíče k Vaultu a neměl.
Jasně, a my pojedeme ještě tady přes tuhle tu mapu někam do teleportu, tak fajn. Tak fajn, no. Takže dneska se i tak nějak projedeme po dlouhý době napříč mapama. Protože od té doby, co jsem se naučil portovat, tak jsme moc nejezdili. Jasně, jen si střílejte. No tady mimochodem to bude už trošku těžší, oni už budou 30. levely. I když já jsem třeba 30, takže mě by to moc vadit nemělo. Já tím, že dělám ty vedlejší úkoly, takže mám většinou větší level, než mají oni. Tak, mělo by to být někde tady tím směrem. Hele, tady je nějak sníh. No, oproti dvojce Borderlands je tady sněhu málo ještě. Ale měly by Borderlands dvojce by to mělo být potom rozdělený na nějaký ty oblasti. Tady v podstatě Borderlands jednička se odehrává tak nějak na poušti. Aha, tudy. Ne, tak tudy ne. Ale prej tudy. Ale jak to, tam bych krásně zaparkoval do té jeskyně, no tak jo. Autům vstup zakázán, to tam, tady můžete rovnou dát ceduly, nebo se tady mohli dát nějakou zábranu. Ach jo, tohle bylo nedomyšlené, tady bych normálně projel a zaparkoval až tady. Tak tam najdou moje auto, hajzlové. Fajn. Backdoor, zadní vrátka. Ona chce zdrhnout zadníma vrátkama, hele, nějaký dungeon. A pozor, změna, zatím tu nevidím žádnej automat na prachy, na zdraví a tak. Pravděpodobně tu ani žádný nebude. Což mě nevadí, já jsem připraven. Hele, kytička, nějaká pěkná. Jste kucí. Nový level. Fajn, upadl ti zadek. Počkej, hned jsem tam. Tak, co si dáme? Ne, abych potřeboval tohle. Co si zlepšíme? Tohle už máme. Já jsem vylepšoval kritiku u pistole, že jo? Nebo to zvyšuje celkově? Čekaj, co já jsem vlastně chtěl? A už nevím, co tady vylepšovat. Násilné opatření zabíjení nepřátel ti přidává na několik vteřin chaotickou regeneraci zdraví. To by se hodilo. Ale zajímá mě, jestli to je jenom pistolí nebo jakoukoliv zbraní. No, uvidíme. Šanci dvě kulky, ne, to není potřeba. Smrtelný zásah 30. Poškození mačetou 10 plus ničivý zásah plus 100. No, uvidíme, zatím si vylepšíme tady kritický. A pak si vylepšíme tady to, asi to bude lepší. No počkej, co je ještě tohle? To jsou prémie ke zkušenostem, to není tak potřeba. Čas do vypuštění Bloodwinga, to je celkem v pohodě. Co tam ještě tohle? Jo, to nic, to jenom, že budou pouštět víc položek. To nemá cenu, když stejně nemají lepší věci kolikrát. A tady Bloodwinga trošku vylepšíme potom zase. Tak jo, jdeme pokračovat. Náboje do brekovnice, to si vezmu moc rád. Jak je to velký ta mapa? Jejda, tam je arena vzadu, ale ta mapa je jinak malá. Taková nudle. Co je tohle, sakra? Nic zajímavého. Granáta, toho bych si vzal. Dobře. Tanisová bude pravděpodobně boss tohohle toho, tyhle tý mapy. Protože když nás zradila, tak si tím podepsal vlastně Ortel. Jo, Ortel. Teď jsem si chtěl vzpomenout na nějaký text od Ortelu, ale nespomněl jsem, no vzpomněl bych si, ale ne na ten, který, nespomněl jsem si na ten, který jsem si chtěl vzpomnět. Hej, nic. Pa, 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 ra, ra.
Tak nám ukažte, co tu pro nás máte, zatím mám jenom tento úkol, nic jiný. Nikdo jiný mi nikdo nic nedal. Tak jo, to bylo úplně zbytečný, teď jsem střelil do hlavy. A to bylo taky blbý, měl jsem tě střelit do zadku, co se mi pak povedlo. Jau. Jeden zadek, druhý zadek. To jsem tě střelil přes hlavu a ty jsi nějaký velký pane. Ale ne na dlouho. Už jsem viděl větší, jo, mimochodem. Takže nemachruj. Tenhle prej nějaký velký. Si prej myslí. Jenže je tak trošku schovaný za tím, takže na mě nevidí. Ty jsi prej obr? Ty jsi měl být jako kápo? No, tak si obrň tady zadek, tyjo. Když chce to být kápo, to pak by byl problém. Zbraň, mohla by být nějaká dobrá. Prosím. 500 pade, no beru, jako co mám dělat. A něco mi říká, že ho možná použiju. Ne, to jsem nechtěl. Po dlouhý době máme toto. A střílí to aspoň po jedné raketě. Což je fajn, protože to je přesnější. Brakovnici. Náboje do ní. Počkej, teďkom bych to tady měl projít asi spodem, ne? Ale já se to obejdu klidně, mě to je jedno, já se podívám aspoň co je po... No počkej, já už jsem to obešel totiž, aha! Dobře. Tamhle bych měl jít dovnitř. Dobře, tak si myslíš, že seš frajer, no, ale to nejseš zase tak. Ukaž zadek. No tak ukaž. Ukaž! No tak stačí střelit do palice, on se ochromí a potom se natočí a udělá tu největší chybu svého života, protože to byla ta jeho poslední chyba. Hezký. Jo, on se ti nerozprz zadek, jenom se ti to zasnul. Světluška umřela. Překročí jen čas. Tak jo, vstupujeme do arény, kde tanisová skape a jsou tady automaty. Takových zbraní, co mi tady nabízejí? No tak já se podívám, pobav mě. Snipa, mám lepšího. Hunter, žíravý poškození, no tak to není zrovna úplně něco, co bych chtěl. Víte, když tak, tak nějaký pořádný štít, hele tohle to ale mám. Ty bláho, 1000. No tak ten je jasnej. Ten je jasnej, tenhle ten raketomet. Prodat, tohle se nechat, prodat, ty mody taky prodat. Tenhle ten raketomet je jasný teda v tom případě, no. Sejvá to, to tady mám. A teď jako jdeme zavraždit tanisovou. Protože tady je arena a jako vždycky arena znamená bordel. Tak se ukaž ty mrcho, ono bude tamhle. Seš tam, jo, ty mrcho. Teď zemřu. No jasně, to jsem čekal, protože tady je arena, to je jako... Nic jiného jsem od toho nečekal. Vy jste co zač, sakra. Jasně, to nabíjení teda je krutý. Ale ty životy to bere úplně strašným způsobem. Jasně, pánové, vyprej. Dobře. Dělej za město. A to nebylo dobrý. Tak ten raketomet se docela hodil jako. Fajn, docela jako to dává. Raket mám dost, to je fajn. To je za hajzla, tyjo.
Granáty to si akorát vezmu. Bloodwing si tady taky chce hrát. Naví to. Tanisová, to je svině. Počkej, ty máš tady prý broko vní doprčit. Fajn, tohle není moc dobrý, někdo tady zvoní. Doprčit, sdělej. Já ho nedostal. No tak to je špatný, hele. Já budu hned zpátky, já se jenom podívám, kdo to tady zvoní. 72 tisíc, ty bláho. Tak já jsem zpátky, nějaký maňosové z energetiky. Nějaká sleva na energii, moc co, jestli máme nebo nemáme. Každopádně nevím. Jdeme na to zpátky. Doufám, že budou mít málo životů. Protože... já je chci dostat prostě všechny hajzly. Tohle bych si mohl nabít, mám to nabitý. Tohle je dobrý raketomet, ale problém trošičku je v tom, že... že nabíjí pomalu. Hele, oni tady jsou, to je fajn. Aspoň by tady mohl být ten jeden mrtvej. Kolik jsem jich zabil? Tenhle ten jsem, toho jsem skoro dostal, tyjo. To má zabouchačku, sakra. Co to máš za štít, ty lidi, už se má? Tyhle budou docela tuhej oříšek. No tak fajn. Jaký balíček si dám, počkej, nejde se to trošičku jakoby očurat, že bych šel zpátky. No nedá. Tak jo, pane. Takhle to prej nepůjde. Ach jo. Dobře, vůbec na nic nevidím. No fajn, ještě tak ho trefit. Ty seš taky jako tak dobrej, ty jo. Fajn, pánové, vy jste trošku tuhej voříček do prdele. Mě nenecháte ani dobít štíta. Zdechni ty mrcho. Ty bláho, teď mě to málem zabilo. Co granáty kontaktní? No, to jsem mrtvej zase. Kdyby mi aspoň ubejvaly životy, sakra. Jenže tady přijdu o strašný prachy teďko, no. Takový kousek, už jsem ho zase skoro dostal, ty životy mu klesly docela rapidně. Protože super, já musím dostat je tu sniperkou. To je jediný asi možný ten, protože... sniperka, když trefím, tak vlastně ignoruje úplně ten. Poškození granátem, jaký mám já? A ty transfuzní jsou lepší. Momentálně se ty transfuzní hodí. Tohle to ne, já potřebuji granáty. Ty mám, náboj do snipera mám. Dobře, tohle to je trošku patová situace, ale dá se vyřešit tím, že já budu potřebovat využívat sniperku, protože, jak už jsem říkal, sniperka ignoruje poškození, ignoruje štít. Což je dobře. Vždycky se to dalo nějak ty bossové očura, že se dalo někam zalít. Oprčit. Ty bláho, když jsem dával, ty vole, já ho netrefím. Já ne, totiž nezaměřím takhle, to je v prdeli. No tak ho tref. To je nefér. Proč je tyjo bez toho zaměřování tak levej? Já tady přijdu o strašný prachy. No tak o ty prachy mi tady v té hře nejde, že jo? Ty jsou takový nepodstatný. Ale zůstaň tam, bugnutej.
Tak prej ne. Já ho netrefím pořádně, aspoň toho jednoho dostat. No, kdyby na mě neházal tyhle podělaný koule. Ještě jeden kritikál je tam. No, konečně. Bloodwingu by si hrát, jo. Koukej makat. To je hňup. Já chci životy mimochodem. A na tebe tak nějak jakoby neutočí to. Jasně, funguje to. Musím ho ustřelit tím sniperem. Au. Tak, konečně, co to měl? Jasně, to je nějaká bouchačka jemzáků. Fajn, tak mi ukáž, jak to funguje. Jo, prachy nějaký, co jsme dostali, tak to nám stejně nevykompenzuje to, kolik jsme tady utratili za chcípnutí. Každopádně konečně jsou mrtví ty parchanti. A Tanisová dostane takovou přesdržku. Jako docela borci, jako dali mi zabrat. Co ty štíty, granáty. Já mám lepší, ale on má rychlejší zavedení. Fajn, vyzkoušíme tuto bouchajdu. Jasně, ona je tady. Crimson Fe, jasně. Tak se ukaž ty mrcho. No, bomba! Jako to si ještě tak budu muset projít nějaký pan ptákovi na majo. Poškození granátem. Fajn, beru. Ať to stojí, co to stojí. Tohle prodám. Tohle prodám, štíty prodám. Tohle si vezmu. Dáme si trošku dávky. Co ty mody? Sirena. Berserker. A pro Huntera, ale to je zbytečný. Velký, větší léčivý balíček. Ten vylepší už 300 životů. To je fajn. Takže ještě použijem ty malý. Fajn, takže teď už se sem můžeme portovat. A jdeme si to tady ještě projít, dnešní díl bude trochu delší zase jednou. Jasně, jak to má zabít? Dobře, nevím, jak mě s tím mohli zabít oni, když já s tím nedokážu nikoho trefit. Tak dobře, to zkusíme, natáhneme to. Fajn, jak s tím dokážu někoho zabít? Očividně hodně blbě. Co ty tady blbneš? Dobře, sniper je prostě sniper, nazdar. Bouchni! Potřebuji obnovit životy a štít. Hezká gana. Pane se štítem, běžte do háje. Já potřebuji svůj štít regenerovat. Ale tenhle ten je rychlejš nabitej. A ne, možná bude lepší mít štít, který se rychlejš dobíjí. Než... No, vidíme. Jasně, pistole, nepoužívám tyhle ty, ale granáty se hodí. Tak mi ukažte, co to ještě pro mě máte. Pěkný, nepoužívám. Co to tady je? Mrtvolky klaptrapů. Fajn, tak to je bezva, tady jich je kousek jenom vedle. Co to je za štít? Ty jo. To je nejlepší, než mám já? Fajn, tak už mám já. A můžu říct, že tam ta nová bouchačka, ta plasmagana, nebo co to sakra je, tak to vůbec nefunguje.
Jak o mě víte? Nevíte. Teď už o mě můžete vědět, ale... Teoreticky byste neměli, protože... Hele, jako tenhle už o mě ví, ale... Nemá štít a to moje osudný, i když to je pro mě vlastně úplně jedno. Chcípni už ty hajzle. Nebudeš po mě nic házet. Bloodwingu, tam dole. Tam dole, tamhle. Bloodwingu, tamhle. Dělej, já ho nebudu tady zabít sám. Od toho mám tebe, ne? Bez nábojů, no to je docela v loji. Jak mám pak zabít tanisovou sakra, když mám náboje do snajpera. Do mý hlavní zbraně. Jednoduše, budu si je koupit, haha. Beru. Beru. Tamhle Versailles, ten beru. Pěkný auta mimochodem. Beru. Tady to někde vylezu, ale tady by mi to mohl ten klapravo otevřít, ne? Když já tam došáhnu. Co tam máte? Třída. Ale to snajpera? No tak! Já tam chci. Doufám, že mi to ten klaptrav otevře, nebo doufám, že to tady dá obejít. Dá se to obejít. Tak tam se musím dostat, jako ten sniper může být lepší, než mám teď. Ale klaptrape. Já si to vylepším. Vylepšení. Fajn. Čekaj, potřebuju jí vlastně tudy a... Tam je další teleport, mimochodem. Tak co? Quick this way, jo? Fajn, ukáž. Kudy? Pipipupupupipapa. Ale tak makej. Open! Fajn. Thanks a lot. Tak jo, co tady pro mě máš? Důležitýho, hezkýho a zábavnýho. Snipa. Je přesnější, ale mám lepšího. Ale asi se tady bude snajpa hodit. Dobře, granáty mám plný. Jo, mozor. Ach jo, to pak... Tady je další tato blbost, ta další snajpa. Počkej, tady mačkám už co můžu, nemůžu. Tato ten snajper je sice... Tohle. Ta přesnost je trošku horší, ukaž mi to. Vyzkoušíme to. Kde to jsme? Někde úplně jinde. Jo, jsme to trošku obešli. Ale jsem sem ještě nechtěl. Já jsem chtěl sem, a tak se tam podíváme potom. Jdeme na tanisovou teďkon. Na tamtoho snajpa se podíváme potom. Hele, koukejte, ten zásobník 70 munice v tom, jo. Je masakr. Brokovničky. Tohle nepoužívám, tohle je lepší. Naberu snajpa. A jak mi ukáž toto. No ta přesnost je fakt nic moc. To bude lepší mít nábojů a větší demi. Jo, proto má tolik nábojů. Protože se nedokáže trefit. Tadle je prostě tadle, no. Počkej, snipe. Pojď. Ne, takhle. Bloodwingu, ten je tvůj. Tak jo, tak ho máme na půl. Dobře.
Je ta tanisová, ta mrcha jedna. Beru, beru, beru. Co to tady řvalo? To bylo něco ošklivýho. Hele, ona je tady zamčená. Čus, ty jsi mě ale prej zradila. Najít nějaké odpovědi, hele. Jak vidím, tak si dostal moji zprávu, nebo si zabloudil, Lens tě tu zavřela a vypla moje echo zařízení, ale nechali mi komunikátor, idioti, možná mě nenávidíš, ale já tě nezradila. Aha, tak pozor. Stýlová chtěla pít pro sebe a tebe v hrobě, poslat vás proti Brandonu Flintovi byl její nápad a vypadalo to jako něco, čím by tě se tě mohla zbavit, ale jenže to netušila, já jsem tvrdák a zabil jsem ho. Tady jsem jí pomohla, teď jsem tu zavřená a ona je někde s klíčem od Valtu. Tak jo, no. Takže ty jsi mě nezdradila, jo? Ty jsi jenom mě chtěla zabít, ale... Dobře, co jsme to dostali? Tak jo, Bloodwingu, ty můžeš mít nějaký tady... Opečkej, ještě bych to musel použít, že jo? Žíravý artefakt. Jenže... Žíravá letka úroveň 3. No, nechám tu explozivní. Ta je dobrá. Takže jo, holka, ty jsi mi prej pomohla, jo, jsi mi chtěla říct. Takže jdeme tady ještě dodělávat úkoly. Jdeme se dál hnout. Posunout se kousek dál. Tady to bude ještě prej zajímavý, jo. Počkej. Já se stejně, jako tady to můžu projít spodem, no, ale... Jejda, čau kucí. Jej, ty máš taky nějakou takovouhle hnusnou bouchačku. Jej, teraz ten teleportační granát. Ale fungoval, očividně. No tak jo, kucí, ukaž hlavu. Dobrý, na druhý pokus. Co to je, ty, za tyhle ty bouchačky? Co to je za humusy, tyjo, alienská výzbroj, to je fakt humus. Nemáte tady nějaké automata, abych tady prodal prachy, teda prodal zbraně. Tyjo, tohle docela maká. Tady není žádný automat. Dobrý, tak já jdu na začátek. Čus, ty jsi mi to tady otevřel. Není s tou zbraní moc rychlej. Alebo se mi to jen zdá. Vlastně tady byly nějaký automaty, ne? Poškození granátem. Používané. Dobře. Máš nedostatek místa, no neříkej. Tak, já už ani nevím, co můžu prodat. Prodám všechno, i ty pistole, co jsem používal. Doufám, že jsem neprodal ten raketomet. Tohle prodám, tu alianskou. Ten raketomet vlastně tady taky není potřeba. Typy granátů, tohle prodat, tohle. Štíty, tohle všechno může do háje. Fajn. Teď si můžu koupit tyhle štíty. Vylepšení. To už mám. Ty granáty mi dej. A tyhle si vem. Nezvládeme. Nemá cenu tady koukat po nějakých dalších blbostech. Tak, tady nahoře prej něco pro mě. Tyhle náboje nepotřebuju. Já se to tady obejdu, já se chci podívat na tamtoho snajpa. Jo, tady ta brána by mohla jít nějakým způsobem otevřít, jenže nejde. Já se chci dostat sem. A to nepůjde jinak, než když to tady otevřu. Dobře, takže musíme zpátky. Tady tou bránou asi neprojdu. Podle všeho ne. Takže to musíme projít tam tím prison blokem, co asi. Jak jsme tam našli Tanisovou. Tady tudy to nendy, no tak fajn. To je docela nemilej. No to nevadí. Ok, tenhle díl bude asi už dlouhej.
Takže já tady asi dodělám tento quest a budeme končit. No nic, já bych možná mohl končit u... Počkej. Musíme tady tudy zpátky. Ne, nemusíme, musíme tamhle. A i dolů musíme. Musíme to projít tady tudy někde dolů. A někde musíme odbočka doleva. Jo, ta bude tady pod náma. Počkej, potřebuji dolů. Tady tudy, fajn. Konťák, kterým není nic. Tamhle už něco je. Ničíte jenom štít, nebo? Ale má to nekonečnou náboj aspoň. Bodvingu, hraj si, sakra. No, vem si granáta, já si vezmu léčivý balíček. Chcípnu, nechcípnu. Tamhle je jiný, ale ten chcípnu. Hele, injekce, dáme si. Štíty. Na brokádou do ksichtu nechceš. Zaprčit, chcípni. Nekos do mě furt. Jseš jak úplně blbej, úplně navedený. Do lidí se nestřílí. A vy nejste lidi, takže já do vás můžu. Vy jste totiž hovada. Dobře, tady nic nevidím. Tady to bude prej bolet. Je, tady to nějaký komunikační centrum. Najdi středisko zprávy nad ICO. Tohle vypadá jako středisko zprávy nad ICO systém, jak to tady Swap popsala. Jestli se ti podaří něco na tom hnědým toho ťáku přečíst, tak bych mohl jasně reaktivovat. Jasně, to musím teďkom projít tam dozadu, kde to předtím nešlo, že jo. Teď se otevřou tyhle brány. Počkej, nemusím aktivovat třeba tady nějakou ptákovinu. Prej ne. Ne, nic takovýho nebude. Tak jo. Co seš ty za hajzla zase? Jsou zmetkové. Nemám štít. Počkej, potřebuješ dostat do držky. No fajn, ty jo. Já si tady zase chcípnu. Tak už mě to fakt nebaví. Já ho nevidím, toho hajzla. No. Dalších 70 litrů v prdeli. Já totiž nevím, jestli se mi to tady... Hele, jak to je, jsem ve vězení. Jo, sejblo se to tady. No, tak jo, já to chci aspoň dodělat, tohle tu misi. Dobře, zkusíme tuhle ptákovinu. Nemám moc granátů. Dáme ty hovaďáci dva blbí. Ubírá to aspoň něco. Ubírá to docela dost, takže... Regenerová energie vybitá. Jasně, no to nebude tak špatný, tato zbraň. Jenom se trvá, než se dobije. A rysy. Tak jo, jeden je tu, hej. Tak, teďkon toho druhýho. On nemá štít, což je dobrý, ale... By tady byl nějaký ukazatel energie. Je tam jenom lítá na tý zbraň nějaký modrý parchant. Oni tam jsou, no jich je tam víc, jo. Já už nemám granáty. Ale trošku se stáhnu. Dělej, nabíjej. Chcípni, parchante. Ty už bys mohl taky padnout.
fajn. Esmetek, vzdechni. Dneska je to teda asi... Asi jednou hodinovej, ne? Možná přes hodinovej díl už. Nevím, v kolik jsem začal, teda musím stříhnout, teda... Vy jste tam viděli stříhnutý, já to musím stříhnout ještě. Se musím podívat, kde. Kvůli pánům z energetiky. No tak. No konečně. Dovednost energetickou zbraní je teď na levelu 1. Tak jo, když mi to bude rychlejš dobíjet potom, tak proč ne? Si dám balíček léčivej, z vás totiž žádný injekce nepadly, takže se nevyléčím rychle. Děkuju moc krát, vy jantaři, tam vzadu se nám to otevřelo. Jasně, oni budou tady nahoře vylezlí. Ne, tady jsem to vystřílel už. Fajn, a tady by měla být odbočka doprava. Že jo, jasně. Týhle tý zbraní. Kra je horší, tak proč sem lezu, sakra? No, a co tady? Já mám mít mimo tuto mapu, jo. Jo, prostě mám mít ven. Fajn, takže tohle to asi nebudeme dělat ty... nějaký ptákoviny, hele, achievement odemčen. Prostě máme novou mapu. Každopádně, tady se nám to uložilo. A já to tady ukončím, protože tady to je nějaká nová mapa. A bude to tady asi turbo. Hele, oni tam jsou už nějaký typ hlídači voltů. Hlídači voltů. Takže příště budeme tady pokračovat v té... budeme pokračovat tady v hlavní příběhové misi. Tady prodám nějaký ptákoviny. Koupím si nějaký ptákoviny, granáty by se hodily. A lékárničky. Mám maximum, jo? Módy, nepotřebuju. Tak jo, teď by se to mohlo savenout. Nebo někde tady by se to mohlo savenout, teďko znova, co? Savuj to. Jo, saveuje se to. Takže jo, takže ode mě to bude pro dnešek všechno. Dneska to byl zase našlápnutej šťavnatej díl. A já se s váma tímto loučím. Takže díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo, příště už u... Ne, příště bude teprve 29, potom bude 30, no, to bude zajímavý. Takže díky za zhlídnutí ještě jednou, čus bus a čágo bágo u příštích videí.